Dámy a pánové, máme tady zvláštní příležitost k tomu, že vlastně o to poprosil sám pan Karol Polák. No, nepoprosil, já jsem navrhol. Navrhol a já to rád přijímám, že by nám taky kousek zaspíval, nebo trošku zaspíval. Tak, pane Poláku, jestli vás můžu poprosit, on vám to někdo podá, nebo podrží. On to bude bez muziky, nebo to je vlastně, já mám taky svůj program, můžem si už urobit propagaci. Teď už si dělejte, co potřebuje. Prostě mám taky svůj program, hovorí se tomu One Man Show, chodím s tím po světě. Teraz jsem byl na Moravě 87. krát. Vážně. Dvojhodinový program, já jsem sám na javisku a vlastně bavíme se. Rozprávám svoje zážitky, vzpomínky a tak dále. No, můžem tu lekušek. Koliko máme na to minut? Takhle, o čem uvažujete? No, chcem povedať jednu príhodu a potom zaspievam. Dobre. Príhodu, minule som bol vo Vidnava na severe Moravy a mal som program v kinosále od 5. do 7. Potom sme si dali nejakú takú stopečku, jak sa na Moravy říká. A ja mám v zmluve, že aj pán Kraus tady spí, oni všetci jedú domů, ale on tady spí. A já mám vždy jako nocleh, mám po vystoupení, tak můžem si dát nějakou tu stopečku. A šel jsem do hotela, nebo mám v zmluve, že mám jako ubytovanie po programe. A ľudia začali chodit do kina. Po mně bylo normálne predstavenie kino. A taká skupinka mladých ľudí, 15-16 ročných, šla okolo mňa. A jak sme sa míňali, tak nějaký kluk zala si kluci. Tady v kíně byl ten nějaký program, ne, předtím. A jedna kočka, že jo, nějaký starý čurák byl tady. Já jsem šel kolem právě. No, takže mám také zážitky. Ale dobře, tak já zpívám v programe po záhorácky, já mám svůj podklad, prosím vás, nehrajte, nebo má vyvedě z rytmu, nebo já to mám, to je ne úplně do rytmu. Yesterday. Pozáhorácky yesterday. Jako je pa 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 pa. Yeseter. To je ryba, kterou lúbím, po kerej tak strašně túžím. Enem to nevím, či ju uvidím v obchodoch. Pa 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 pam. Majú tam len samé sardinky, sem tam najdú sa aj haringy. Ne však je seter, co je prúser. Furt si spomínám na ten hotel Belvedere, jak sem tam jedel s prstama tú rybu je. To je ryba velmi vážená, a i keby byla zdražená, aj tak ju scem, aj z oca sem. Dámy a pánové, děkuji vám za pozornost.